Aby přežili to. No počkat, náš spojenec byl vlastně zničen, že? Nebo přežili to? Jo, přežili, tak ať si to dobijou. Já tady zůstanu stát, ale nechci to. Mercenary Samaritans Lancers, jo. to bych si mohl koupit. To by bylo zajímavý. Bude určitě mít celkem velkou armádu. To je celý jedna frak, to je celý jeden ten, to je hrozný, jo. No víte, oni by to měli celý, tak jim to chci právě nechat. Ti mě znají. Sit, friend, and let us talk. And let us have good wine until we can talk no more. No ten mě moc netrápí zatím. Spíš mě vadí tady tíhle. Welcome. We will talk and then we will feed. By all the gods, your word holds. Ale jak military. You speak as well as a bard, but I must be unswayed by all except the interest of my people. Dávám 800. Hňupe. I cannot agree, even though. No vidíš. This agreement is like a feast. Šuli. I fear our ancestors. Welcome. We will talk and then we will feed. I cannot agree, even though the ale calls and the food smells most excellent. Tak si blbej v tom případě. A je to pravda. No vidíš. By all the gods. May Balhamun look kindly on our meeting this day. Ne. Your trade goods are of little use to the mighty Carthage. Či taky vyvolá se spolkou Evropy, tyjo. No dobře. No dobře. Doufám, že to dobijou v tom svým kole teďka. Tak to snad ne. Jo, dobrý, počkej, že to opustil chytře. To snad ne, i se Ježíš Maria. No dobře, no. Britové. WTF. WTF. Jako bez srandy. Prostě i sení na random, boom, volko, hohoho. Nepřišel jsem, doufám, o nic. Ježišmarja. Ti magoři to nedobili, je to možný? My jsme místo toho zakempili. Děláš si srandu? Jako vážně, děláš si počítači srandu už? Asi fakt jo, ty vole. Oni na to město zautočí, ale nedobijou ho. Místo toho se zakempí před prázdným městem. já už nevím, co mám dodat k tomu. To je zbytečný už.
No ale Seleucidská říše zase existuje už. Jej, my se uspěš... 13 tisíc! Maintain 75 units in total, kolik máme? Nepováme. Dávám detaily. Okay. Jo. Kolik mám jednotek? Ekonomika, total income, ty brďo, už milion. Forces tady. Current forces 7, já chci current units, nebo něco takového. Total units 181. Zrekrutováno 213. Tak jako zrekrutoval jsem jich dostatek, jenom kolik jich mám teď. Jestli to nechce hledat tady. Jestli to nechce hledat. My jsme jen mám jich mít 75. Brně Keltové, to tam uzavřeli. Ale 18 tisíc, no super. To vás utratím za nějaký nesmysl, jak se znám. V prvé řadě. To. Mamčka tady dost jídla, tak. Já doufám, že to markování zvládnou, ne snad. Já doufám. Že bych to přece jenom postavil. Přímo ve svém hlavním městě. Čekatele. Potřebuji k tomu teda verzi 3 nebo verzi až 4. Já se podívám. Jestli trojku, tak to nemá cenu stavět. Čeče, ale 18 tisíc bodlo celkem. Jo, teda já jsem dostal 13, tak celkově jsem měl 18. Taverna, no, tak ukaž. Takže až další verze, jo. Meat Hall. Dobře. Ready for orders. Tady vycvičíme jednotky klasický. Tak, mohl bych. Zároveň s tím postavím... ...to. A zbytek možná ušetřím. Jenom ještě... ...share my far. A brouči jdou do toho, to se mi líbí. Já zkusím zastavit tady ty jednotky. Sakra, jak se to zastavuje? To se asi nezastavuje tím, co? Tak nevadí. Aspoň je otrávím. Aby měli... A oni tady nemají moc falangy. Aby měli brouči šanci, že jo? Musím jim trošku pomoct.
Doufám, že to dobijou, bylo by to super. Přemýšlím, jestli to mám dobít nebo ne. Ne, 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 ne. Jo, tam ještě můžu jít, tak šup. Přemýšlíme si jo nebo ne, protože se, je mi jasný, že se na mě vyřítí, jo, už jo. Ale můžu to aspoň to... vykrást. Legionáři. Insta kill zas. No nebo liberate. To zní dobře. Sit friend and let us talk and let us this agreement. Ne, my ustoupíme potom. No, když je počítač blbej, tak je prostě blbej. To se nedá nic dělat. Ale tohle mě fascinuje, jako. Plus 2% pro rekruty, to je dobrý. Pro kavalerii. Tak asi pro tu kavalerii. Tak myslíte si, že počítače napadne to dobít příští kolo? Myslíte si, že ho to napadne? Já si myslím, že jo. Možná. Že to vylepším a ty bílý peníze si nechám. Jo, už tady není jídlo. 3, 3, 2, 2, 5, 2. Aspoň dáme toto. Doufám, že jdou na ten Unking. Teda Aking. Bylo by to super. Ale achievement senzor. Co to je za achievement? Jo, že jsem během kampaně vydělal milion. Wow. Cítím se jako milionář. Skoro. Sakra, oni se tam vrátili, to je škoda. Já jsem je právě chtěl zastavit, no ale... to asi se špehem nejde. A oni na to utočí znovu. No dobře, zkusím to. Dobijete to tentokrát? Já jsem přišel, ale dobře, no. Utočíme. Ti idioti to zase nedobili, děláš si srandu. Hej, ale počítači, fakt děláš si prdel ze mě? Já to dobiju sám, ty vole. Já už to nemám. Já mu to chci schválně nechat. Nope. Ještě kvůli tomu přichází moji jízdu. Vím, že bych to bez toho udržel, že jo, tu jízdu naživu, ale... jako bez simulování, ale tak... postavím znovu. Aspoň to bude stát mým peněz. Tam se chystá v Masali i nějaká invaze snad. Tak to by mi nevadilo, kdyby vypadalo podobně jak předtím, tak... mi to vůbec nevadí. Ty otroci tam ještě vyklepli ty brdě, nebo teda debelové. Kartágo, aha, sabotáž. Yay, mission successful. Objective issued. 8 provincií. To bych mohl mít, ne?
Kartágo, aha. Jdeme si motaj tohle človíčka. Moc z 15 táců. Tak jo, já to jdu dobít sám, prdím na ně. Když je někdo blbej, tak je prostě blbej. Kdy se furt bere ta Garrison, mi vysvětlete. Já na to kašlu. Já zničím je. Že já to nedobil, ty brďo. Že já jsem chtěl být hodnej. Jej. All Father be praised. Excitement at last. To taky nevypadá, že by šel zrovna sem. Ale pomáhat vám nebudu už. Věda, že bych najal tohle a potom tam vletěl. Tak se přesuňte a tím tam. Teda moc jednotek není, no tak dejme tomu. No to určitě. Takhle. Doufám, že i sení nechystají nějakou velkou invazi třeba sem. To bylo blbý trošku. A jakhle na mostě. No, jsem mohl jít podívat, jak se vypadá v Patáviu. Ještě mám 11 táců, bych mohl investovat do něčeho. Nebylo by to úplně špatný nápad. Tady jsou lidi naštvaní trošku, tak jim zvednem náladu něčím. O, třeba. tak bych mohl bych. A tady zase to, ať mám větší research rate. Všechno to budu stavit teď na research rate. Hop. A hop. Vom. Ježíš, ten zase oxiduje, ty bro, ten mi tam zase hrabe v zemi u toho města. Zajímalo by mě, co ti Římani vymýšlí s tím loďstvem tam pořád. Uf, co ti tam vyklepí docela dost armád. Já bych mohl dobít tamto město, makedonský. Padá, že je uvolněný. A že by mi mohla pomoct armáda, co tam stojí. Musím se zautočit z jejich... Ježíši Kriste! Ne. Prostě ne.
Já si to dobudu sám, tyjo, mě už nebavíte. Měl jsem to město na lopatkách, jenže teď, nope. Hahaha, máš smůlu. No protože umělá inteligence je banda kreténu. No ne ani banda, ale jeden kretén. Markovaní, jo, samozřejmě. Já popravdě myslím, že už máme dávno, tak dejme tomu. Asi ne, to byla jenom defenzivní aliance. Hádám. Jo, to docifáte. What in? Jej, další 10 táců. To tolik peněz najednou mi tady přistává na kontě. Ebdání byli zničení. Ten hidden agent. A už zas tady. Dobře, já si jdu pojat sem. Lol, noobs. Římaní, co se děje, ty bedjo? Teď sem přijdu jako obří armáda, ne někde. Tak ne, no. Doufám, že budu moct obnovit zase nějaký státeček. Jo, super. Ne, Veneciové, haha. že by? A nebo tohle. Plus minus 10% morálky pro všechny nepřátele. To by šlo proti Římanům. Tak kde vás? No jíže, hned nás milují. A to jsme spolu válčili předtím. No a rovnou můžeme... Sem. To vypadá níž. A, heleme se. Jaká armáda ve Forced March. No, tady už bylo legie, tady už to bude horší, samozřejmě. Jo, mám to, jo, a toho špěla jsem poslal sem vlastně, že? No, proč ne? Hej! Papa, generále. To je kolikátá? Šestá legie. Ne, sedmá legie. Tyjo, Wilhelm rank 6 už. Ne. Možná. Tady tohle, ať ho neseme nějaký agent. Jo, tady to jsem chtěl taky dobít. Brie, že mi pomůžou. Aha, on je to prázdný. Liberate nebo... Já udělám toto. Já nepotřebuju to. Dáme Liberate. Sorry, tady Anartes, ale... Jo, to je asi... Nebo však, jak je ten? Tady to máte a potom je tam... Toto. Ty bro, to netuším, jak je to postavený. Jo, už rovnou obchodujem. Super. Co tam je za města? Segestika a... Jo, jo, to by dává smysl.
Tak. To by taky lidi už naštvalo, to je blbý. Ale musím dělat něco tady s morálkou lidstva. Nebo spíš obyvatelstva. Ale tak to se dostaví za chvilku. Tady se Chile rekrutuje. Tady mi Chile sejmem něco. Tak ne, dobře. Já se stáhnu asi sem, ať doplním stavy. A nebo už bych to dobil. Ale jo, dobře no. Dobře no, tak jo, tak to dobijem. Ale ručně, já nechci přijít o další jednot... A nebo zkus... No, raději ne. Raději ne, já nechci přijít o další jednotky. Takže to rychle domlátíme a doplníme se tam. Ale fakt jsem si myslel, že počítač bude inteligentní dostatečně na to, aby si zabral své vlastní město, které potřebuje do dokončení té své celé oblasti. Prší, nechci. No tak to je ještě horší. To je výběr, tyjo. No tak, tady jsme dlouho nebyli. Kde jsou ti hňupy? Slyším nějaký dupot. Taky jsme měli kavalerii v té armádě, ty vole. Ale dobře, to je částečně moje chyba. Jsem byl línej. Úplně stejný plán mimochodem. Jestli vás to překvapí. Co k tomu chcete dodat tomuto? Bych si mohl vystřelit taky sám, že? To je můj výstřel. Není moc daleko. Ale no tak. Takhle. Vypadá nadějněji. No a to bylo hezčí. Oni to chudáci dorovnají, že tak blbý, že to dorovnají, tu linii. Artillery is dead of courage. A je celkem pravda, ale. Jo, to vypadá hodně dobře. To bude zásah do jízdy. Boom!